Aeru vodochody pokračují od L29 Delfín, L39 Albatros, čili i názvosloví svých letounů. Máte možnost sledovat zahájení figurami vysoké pilotáže na vertikálech, což umožňuje východní část letiště, zatímco na západním konci jsou zbytky doznívající přehánky, která nás před velice krátkou dobou nepříjemně překvapila. Projekt tohoto letounu, respektive příprava, konzultace byly zahájeny v roce 1992 mezi pracovníky Aera Vodochody a velení vzdušných sil armády České republiky. To je to současné názvosloví, čili velitelství vojenského letectva. V 93. už byla hotova studie tohoto letu. Připomeňme si, že loni při této příležitosti jsme vzpomínali čerstvého prvního letu tohoto typu. Tehdy to byla dvoumístná verze. Ten prototyp poprvé vzlétl 2. srpna 1997. Je celý letoun dílem, bych řekl, mezinárodní spolupráce. Francouzi, Angličani a další státy se podílejí subdodávkami, motorem například, americké firmy Alien Signal a tak dále se podílejí na tomto letounu. Letoun přechází v přistávací konfiguraci do průletu na minimální rychlosti. Ta rozmazaná část, to není, přátelé, vina techniky. To je skutečně zbytek odcházejících přeháněk. Krásný detail letounu při průletu minimální rychlostí. Kolik ta minimální rychlost, Františku, je? Letoun má ještě některá omezení, ale řádově je kolem 200 km za hodinu. Ty jako přejímací pilot, vojenský přejímací pilot v Aeru Vodochody, určitě zbedlivě sledoval celý vývoj první zkušební lety. Myslím, že ta rychlost maximální by měla být pod těch 1000 km, asi těch 950 km v hodině. Tím se ukazuje nadčasovost trupu. Nadčasovost letounu vycházejícího z původního tripu letounu L39, skutečně ta rychlost je okolo 950-970 km, ve velké výšce je omezen machovým číslem, odpovídá to přibližně stejné rychlosti, což umožňuje již zmíněný motor americké firmy Allied Signal o tahu 2800 kN, umožňuje vynikající akcelerační schopnosti letounu, spolu s avionikou, která je například symbolikou na průhledovém displeji na úrovni nejmodernějšího připravovaného letounu F-22 Raptor. Ano, inženýr Miroslav Šicner, kterého jste teď možná... S maximálním doletem přes 2500 km. Tak za momentálně hustého deště přistání, Františku, ty jako zkušený předváděcí pilot, viděli jsme tě tady před asi 2 hodinama na MiG-21. Ono se to zdá, že ten déšť to nic není, ale pokud vím, na té kabině se to slévá vlastně v souvislou vrstvu. Myslím, že to byla makačka. Ty frakty tady, ty černé mraky jsou někde kolem těch 300-350 metrů. Zátka Zlínská o výkonu.